Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě víte z našeho programu, je vojenský analytik, komentátor pan Martin Koller. Pane Kollere, já vám přeji dobrý večer. Dobrý večer, naposledy v tomto roce. Ano, naposledy v tomto roce. Takže já bych se asi povídal, co, jak byste hodnotil tenhle ten uplynulý rok. Někteří naši posluchači, a nejenom posluchači, ale i diskutujících na sociální síti říkají, že tenhle ten rok nám byl díky tomu zamčení, jak já říkám, nebo domácímu vězení, že nám byl ukraden. Jak to vidíte? No tak on nám nebyl ukraden, to byla samozřejmě záměrná záležitost. Takhle, kdybychom tento rok hodnotili, tak ho můžeme hodnotit samozřejmě z velké části negativně. Je tady otázka obecně tedy rostoucího zadlužení, které tedy vydatně posílili ty opatření proti covidu. Jak to bylo s covidem, vlastně nikdo pořádně neví. To do dneška nevíme, asi to nikdy vědět nebudeme, či to byla lumpárna nebo podvod, ale výsledkem bylo každopádně velké zpomalení ekonomiky, které se samozřejmě musí někde projevit. No a to se projevuje samozřejmě především u lidí, kteří jsou závislí na svojí práci, a to samostatné práci, to znamená živnostníci, malopodnikatele a tak dále. To znamená, řekněme, klasičtí konzervativci. Jinde se to tak neprojevilo, protože všude jinde se pumpovaly peníze, které se vypůjčily z ciziny, a díky tomu se republika raketově zadlužuje. K tomu není co dodat, je to výsledek 30 let úspěšné politiky našich státotvorných stran, které z nás udělali zadluženou a závislou a rozkradenou kolonii. Samozřejmě tedy covid jsem zmiňoval, potom je to otázka mezinárodní situace, ta se neustále zhoršuje, protože roste napětí mezi státy Evropské unie, NATO a Ruskem, kde se vymýšlejí všemožné důvody, jak Rusko napadnout, pokračuje obkličování Ruska, snaha o změnu režimu v Bělorusku, turecká agrese se využívá vlastně v prostoru jižních hranic Ruska, je snaha pokračovat v bojových akcích na Ukrajině, takže z tohoto hlediska se rozhodně neblížíme k ničemu dobrému, přičemž nový prezident nebo lži prezident, jak bychom asi spíš měli nazvat, Biden a jeho možná viceprezidenta Kamala Harrisová určitě nebudou mírotvornými činiteli. To se odráží všechno do evropské politiky, protože Evropa, jak známo, není tedy především Evropská unie, abych to řekl přesně, není nic jiného než kolonie Spojených států, což vyplývá z toho ze speciální smlouvy mezi Německem a Spojenými státy z období po druhé světové válce, kdy celou německou politiku určují americké zájmy, a vzhledem k tomu, že Evropská unie není nic jiného než výtvor Německa, který se připravoval už za druhé světové války nacisty, no tak výsledný efekt je takový, že vlastně tady máme kolonii první kategorie, což je Německo, a kolonie druhé kategorie, což jsme my, Slováci, Poláci a tak dále. Problémů je dostatek, pokračuje samozřejmě afroislámská invaze, kterou nikdo není schopen a ochoten zastavit, a neustále narůstá napětí na hranicích mezi Řeckem a Tureckem, přičemž proti naprosté logice, proti tomu, co deklaruje OSN, i proti zájmům lidí v Evropě, Německo, především Německo, ale i další státy, Itálie a Španělsko, podporují výrazným způsobem tureckou agresi, která směřuje do všech stran, ať už je to Libie, ať už je to Sýrie, ať už je to Arménie, případně i jiné státy. Takže můžeme říct, že Evropská unie se posunula z dob, kdy EAS byla prezentována jako mírotvorná organizace, která zabrání agresi Německa, do přesného opaku, kdy tedy Německo se stává jedním z hlavních světových agresorů a využívá přitom zločineckého Turecka, které můžeme označit jako nový islámský stát. Takže asi to bych dal jako na úvod.
Vy jste tam zmínil to zrůstající napětí. Já jsem nedávno četl, že Spojené státy vysílají na sever, na své základy, na Islandu a na Grónska další vojenské jednotky, protože bylo Pentagonem prohlášeno, že přeci si nemůže Arktidu pro sebe zabírat Rusko, protože se tam objevily velké ložiska ropy. Jak to vidíte tam? Tam se říká, že jestliže vypukne konflikt, tak by mohl vypuknout právě na severu Evropy, nebo spíše v Arktidě, v těch oblastech tam. Tak ono je to úplně jedno, jestli vypukne na Ukrajině, nebo v Arktidě, nebo v Pobaltí, nebo někde jinde. Ono to je jedno s druhým. Tady je třeba říct, že ta Arktida je v zásadě ale rozdělená. Tam má každý ten stát určitý segment, který by mu měl připadat. Bohužel Spojené státy jako vždy by chtěli nejraději sežrat všechno. To je hlavní problém. No právě, že ono v těch sektorech, tak ta ropa se objevila v tom ruském sektoru. Tam... No jasně, no, to je stejné, jako když Albrightová chtěla, aby věnovalo Rusko teda svoje nerostné bohatství západu, a divila se, když Putin na to reagoval tím, že by teda mohli Američani vrátit Aljašku Rusku. Ano, je to tak, já si to pamatuju. Další taková zajímavost, jak se to vyvíjí, tak je v tom Řecku. Tam teďka díky tomu covidu se nepíše vůbec v našich sdělovacích prostředcích vůbec nic a ty informace se schánějí velice špatně, protože ten covid uměle vyvolaný, tak ten přehlušil záměrně veškeré problémy ve světě. Dokonce i takový průser, jsou Spojené státy. Ale teď jsem si říkal, vy jste zmínil lží prezident. Já jsem nedávno četl, že podle hlasování lidí to mohutně vyhrál Trump, ale že mu to stejně nebude nic platný, protože ten Deep State ovládá média, ovládá už dneska i Pentagon. Takže... Ovládá hlavně soudy, to je ten problém. A soudy. V Americe za celou dobu historie Spojených států bylo možno se spoléhat na soudy. Existovaly nějaké výjimky, případ Saka a Vanzettiho a tak dále, což byla justiční vražda. Ano. Že, ale v zásadě se dalo víceméně na americké soudy spolehnout. V současnosti můžeme říct, že Spojené státy končí jako demokratická země a končí jako právní stát, protože to, co se tam dělo kolem voleb a kolem prezidenta Trumpa, je zcela jednoznačně protiprávní jednání a Spojené státy se stávají skutečně nebezpečnou zemí, nebezpečnou pro všechny svoje spojence, a naši politici, kdyby měli špetku zodpovědnosti, tak by urychleně vystoupili z NATO. Ano, to je velice důležité, protože co si vám povídat, pane Kollere, vy jste vojenský analytik, odborník. Já jsem laik, ale nepamatuju se, a sleduju to, že by od své existence NATO muselo vojensky pomoci jakémukoliv členskému státu. No to takhle, ono to bylo připravováno od toho roku 1948 v podstatě v tom smyslu, že NATO bude bránit západní nebo střední a západní Evropu před agresí Sovětského svazu a Varšavské smlouvy. Ano. Dejme tomu, to bylo odůvodněné, protože Sovětský svaz a Varšavská smlouva měli víceméně paritu v jaderných zbraních, měli výraznou převahu v počtu lidí a tanků. Dobrý. Ale v roce 1999 na summitu NATO ve Washingtonu došlo ke změně celého programu NATO, o čemž se nikde v podstatě nemluví, což je zajímavé. A jmenuje se to nové NATO a z obranné aliance na ochranu západu a středu evropských, případně jihoevropských, jako je Itálie a Řecko zemí, se NATO stalo, řekněme, světovým policajtem, který prosazuje americké zájmy.
Tudíž z obrané organizace se změnilo v organizaci útočnou. Agresora, ano. Ano, tam vzniklo přibližně ve stejné době další tři tyhle ty obrané pakty. Na to bylo právě ta severoatlantická, evropská, pak tam byla CENTO, středomořská a SEATO. Tyhle ty ještě byl ANZUS. Tak to o tom nevím. Ale... Austrálie, Nový Zeland. Jo, Austrálie, ano, jo, ano, máte pravdu. Austrálie, Nový Zeland. Ale tyhle ty pakty v podstatě, ty se bez jakéhokoliv humbuku, ty se zkrátka ztratili. Ty, nevím o tom, jestli existují, jestli vyvíjí nějakou činnost. Ne, ty se rozpadly, protože tam došlo k různým zájmům těch zúčastněných zemí. Jo, třeba SEATO se rozpadlo kvůli různým zájmům zúčastněných zemí, to byl typický příklad. CENTO taky. CENTO taky. ANZUS prostě vyšuměl ve chvíli, kdy Australani odmítli přijímat lodě s jaderným pohonem a s jadernými zbraněmi do svých přístavů. Takže zůstalo jenom NATO, který se v podstatě stalo, jako řekl bych, ozbrojenou politickou silou Spojených států. Přesně tak. Ono je vtip v tom, že ono vlastně ani nemusí být moc tou ozbrojenou silou. Pro ně je to, řekněme, zdůvodnění agrese s tím, že z americké agrese se stává agrese mezinárodní. Typickým příkladem jsou Irák, Afghánistán. Ano. To je typický příklad, to byly v obou případech se jednalo o americké války, ale ostatní země tam poslali většinou malé kontingenty, ale díky tomu se to politicky stalo mezinárodní akcí, nikoli v americkou agresí. V současné době situace pokročila a Evropská unie už si vede svoji agresi a svoji koloniální válku v Mali. No ano, to je zase v zájmu Francie, která je, řekl bych, soukmenovcem z Německa. No tak Francie hlavně dodává ze svých špinavých jaderných elektráren zelenému Německu tu špinavou čistou elektřinu. Ano, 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 ano. Protože Němci samozřejmě po té, co si zlikvidovali jaderné elektrárny, omezují další, tak z těch sluníček a větrníčků samozřejmě nedokážou tu elektřinu vyrobit. Tak jim ji dodává Francie a Polsko. V obou případech tedy buď z jaderných a Poláci dokonce i z uhelných elektráren. A ku podivu to moc nevadí. A Němci pak všechny buzerují, jak mají být zelení. Mně se spíš jedná o další věc teďka v rámci tohohle tématu. Prezident Donald Trump podepsal s Talibánem takzvanou mírovou dohodu. V podstatě to byla kapitulace. S tím, že těch 20 tisíc vojáků, nebo oni tam měli víc, ale že tam z prvních 10 tisíc stáhnou a že postupně budou stahovat. Pane Kolere, myslíte si, že s nástupem na prezidentský úřad Kamaly Harrison, nebo Kamala Harrison, já nevím, jestli je to ženská nebo chlap. No ano, je to otázka. No právě. Ono je to asi jedno. Asi je to jedno, asi je to všechno dohromady. Tak myslíte si, že se naplní tato smlouva a stáhnou se ty američtí vojáci z toho Afghánistánu, včetně našeho kontingentu, protože už se stahují, Kanaďani se stáli, myslím, další tam nejsou. Jak to bude vypadat potom, až začne řádit? Já nevím, naše vláda, to jsou takový slouhové, že tam možná budou naši vojáci jako poslední, vůbec bych se tomu nedivil. To je první věc. Druhá věc, já jsem toho názoru, že ti Američani odejdou, protože tak, jak oni vedou válku, se to nedá vyhrát a ukazuje to navíc, že ta americká armáda za nic nestojí. Tak ono se to nedá. Pro ně je jednodušší, když z Afghánistánu vypadnou, budou odtamtud brát drogy a budou Afghánistán popichovat, aby útočil na Rusko. To je můj názor. Případně na Čínu. To já si to taky myslím, že tak dopadne, protože, co si budeme povídat, od dob, kdy tam vládne, no tak za 20 let tam nedokázali vůbec nic a celá válka v Afghánistánu v podstatě se stala podporou jedné narkomafiánské bandy proti druhé, když to řeknu úplně natvrdo. Ano. Export drog naskočil několikanásobně vzhůru. Určitě je zatím i islámská korupce reprezentantů USA a Evropské unie. A z vojenského hlediska to došlo tak daleko, že už za Obamy
se z některých základen Američani neodvážili vystrčit nos a museli zaplatit za to, aby z nich mohli odtáhnout. Hmm. Ty základny se průběžně zásobovaly už jen letecky ze vzduchu. Protože se báli výtven. Ale to máte pravdu, já jsem četl, že za dob této okupace tak vzrostla... Žádná okupace není, to je k smíchu. No, oni se dřepí na několika základnách a všude jinde si vesele vládnou teroristi a islamisti. Přesně tak. Já vím, ale tak jak to jinak nazvat? Přítomnosti Američanů v Afghánistánu vzrostla výroba nebo pěstování máku o 80%. Za 20 let o 80%. To já jsem teda slyšel 300%. To je, těch 300% to je výroba opia. Heroinu. Nebo heroinu. Opia a heroinu z něho. No. Jo, takže tam se to takhle zvedlo. Tak a dokonce jsem četl někde, ale zase říkám, je to alternativní web, že tam lítají každou chvíli americké speciály, které jsou narvané právě tím heroinem a tím surovým heroinem a tím opiem a že to vozejí do Ameriky. Letecky, no, vojenská letadla. To je slyšet často a faktem je, že nemusí to být vojenské speciály, můžou to být letadla od CIA, ty to zvládnou. Hmm. A že to teda vozí na základu Bond Steel v Kosovu, to je jedna věc. A druhá věc, že se to využívá v široké míře právě k politické korupci po celém světě. Plus k obohacování teda vedoucích pracovníků CIA a pravděpodobně v tom mají prsty i Sorošovci, takže tam tečou těžké miliardy z drog, kterými se ničí především Američané a Evropané. Zeptal bych se, když by se zhodnotil, protože válka v Afghánistánu mě strašně připomíná svým průběhem, tato válka tam ani není, oni se, jak jste říkal, bojí vystrčit nos, ale válku v Koreji a válku ve Vietnamu. Ani tam. To je všechno špatně. Ty Američani nevyhráli. No, výsledek je stejný, ale je to všechno špatně. Válka v Koreji byla vedená klasicky. No, ano. Když srovnáme bojové podmínky ve Vietnamu a v Afghánistánu, tak ve Vietnamu jsou daleko pohodlnější. Tam přežijete i v noci, aniž byste zmrznul. V zásadě všude se dostanete k vodě. Hmm. Vietnam je z hlediska plochy rozměrů daleko menší než Afghánistán. Afghánistán je katastrofické bojiště. Proto už když někteří přirovnávali výsledek války sovětské v Afghánistánu a americké ve Vietnamu, tak já už jsem k tomu psal, že tyto války se nedají srovnat, protože Afghánistán je daleko větší a daleko brutálnější bojiště než Vietnam. Ano, to je pravda. Ale nicméně Američani v podstatě žádnou tuhle velkou válku nevyhráli. Oni teda na Vietnamu si vylámali už předtím zuby Francouzi. Oni, no to je zase logické, protože Francouzi tam nasadili strašně malé síly, tam bojovala jenom cizinecká legie a nějací dobrovolníci a letci. Tam je třeba se podívat, jakými silami tam bojovali Francouzi, jakými silami tam bojovali Američani, to se vůbec nedá srovnat. No, Američani tam bojovali velkými silami, ale nakonec... No, Američani tam měli přece dobrou polovinu armády. A Francouzi tam měli pár divizí. A přitom tam Američanů padlo mnohem víc, než za celou druhou světovou válku ve Vietnamu. No, protože za prvé ta armáda nikdy za moc nestála, přestože nám samozřejmě ve filmech všude ukazují, že Američani jsou nejlepší vojáci, ale není to pravda. Nakonec můžeme se odvolat na izraelskou studii z 60. let, kde se hodnotili armády za druhé světové války a Američani patřili k nejhorším. Jak dopadla ta studie, pane Kolére? To by mě zajímalo. První nejlepší vojáci byli Waffen-SS. Potom byl Wehrmacht, potom byla Rudá armáda a Japonci, potom byli Britové a potom někde byli Italové a Američani. Tak o Italech se říkalo a o Francouzích, že to byli mizerní vojáci. Aspoň, no se... ale není to úplně pravda. Jako když se bez německých pomluv vyhodnotí boj italských tankových jednotek v Severní Africe, tak bojovali velmi dobře. Jedita, já jsem právě říkal, že četl, že se tam Italové při sebevěnčích
náznacích, že tam, kde na ně velká stěska, vzdávali. No takhle, italská armáda nepociťovala důvod tam bojovat z velké části. To bylo stejné, jako italská armáda nepociťovala žádný velký důvod bojovat na východní frontě proti Rusku. Ale pokud šlo o konkrétní bojové situace, Italové zdaleka nebyli tak špatní, jak je pomlouvali Němci, kteří potřebovali samozřejmě zastřít svoje vlastní porážky, tak to házeli na Italy a nechávali je vzadu, aby je tam pobili. Taky Němci to udělali proto taky tím, že museli poslat část svých vojsk do Itálie, protože nebyli schopni se Italové ubránit tomu vylodění na Sicílii sami. Takhle se to prezentovalo. No a Italové hlavně kapitulovali, Italové se nechtěli bránit. V tom je ten zásadní problém. Že jo, italská královská armáda kapitulovala vlastně nedlouho poté, co se Američané vylodili na pevnině. Půjdeme teďka k tomu modernějšímu zpět do těch Spojených států. Já jsem kdesi četl od teďka nevím, ten americký politik bývalý nějaký to napsal, že ať se usedne na křeslo do Bílého domu Biden nebo Trump, protože to tam pořád ještě není rozhodnuté, když já jsem přesvědčený, že už to Trump vzdává pomalu, tak že to tam hrozí občanskou válkou a že dokonce politická a nálada mezi lidmi a situace tam vypadá a připomíná situaci z roku 1860, to znamená před vypuknutím občanské války, a tomu napovídá, že už Texas využil svého nějaké ústavy a ohlásil, že uvažuje o tom, že se odtrhne od Spojených států, a vyzval k tomu i všechny ostatní státy, které ctí americkou ústavu. Tak jak vidíte ten problém? Oni zatím neřekli, že se odtrhávají, ale oni oznámili, že to nevylučujou, že o tom uvažují. No takhle, tady je otázka, do jaké úrovně rozvratu nechají Sorosovci reprezentovaní teda tím komikem Bidenem a tou mužatkou Harrisovou dojít rozvrat. Jestli se jim totiž nepodaří rozvrat dát dohromady, tak to povede k ekonomickým ztrátám a povede to k tomu, že rychle dojde k problému tomu, že zaprvé se proti ním postaví většina občanů a díky tomu se proti ním začnou stavět i vojáci. Pak to může být zajímavé. Nebo je druhá možnost, že až se Biden usadí v Bílém domě, vymění mu pemprsky a vládnout bude Kamala, no tak nastolí rázně pořádek. To my zatím nevíme, co provedou. Jestli tam nechají jako řádit stále ten teror, tak to nemůže dopadnout dobře, protože každý rozvrat někde končí. A tam teda... by skutečně potom mohlo dojít, že by vlastenecké síly zamávaly teda svatojířským praporem a šly bojovat. I když teda samozřejmě to nebudou lidé z Washingtonu nebo z Kalifornie, ti kašpárci, řekl bych euromarxističtí, a budou to ale lidé ze středozápadu, z těch malých měst, z vesnic, který jsou zvyklí bojovat. Ano, tam se hovoří o tom. A k ním se může připojit teda i část armády, především řekl bych bílá část. Ale tady to nemusíme pojímat až tak rasisticky, ono to vypadá, že i značná část vzdělaných černochů nemá vůbec radost toho, co se tam děje. Ano, taky jsem četl. Takže tam to dokonce se může dostat do situace, že opravdu to budou dvě strany, ale nebude to černobílé a bude to, řekněme, národně vlastenecké proti Sorosov. No, a jak vidíte ten vývoj? Myslíte, že až k tomuto nechají dojít? Nebo jakým způsobem by to Kamala mohla utnout? To je teoretizování. Jistě, těžko říct, jak jsou schopni vůbec tito politici, mluvíme-li, pokud je můžeme vůbec nazvat politiky, jak jsou schopni řídit situaci v zemi. To my nevíme. No uvidíme každopádně 20. ledna, dneska máme 29. prosince, takže za necelý měsíc by měla být 20. ledna inaugurace. A uvidíme tedy, jestli bude inaugurován John Biden, nebo Biden, jak já mu tady píšou většinou lidi na bidet. Ano, plnej, pokud můžu. Ano. A nebo jestli se tam zase usadí Trump.
nevím. Ale každopádně to tam ještě bude zajímavé. Vraťme se sem k nám domů. Pane Kollere, jak vy hodnotíte tu nesmyslnost s tím, já použiju to ošklivé anglické slovo lockdown, co nás teď, já tomu říkám domácí vězení, co nám tady na nás udělali, takový paradoxy, nesmyslnosti. Takže oni... No, aby... to jsme u toho nočního vycházení, já jsem dneska byl si teda nakoupit lehce a v jednom nákupním centru jsem se musel téměř hlasitě začít řechtat, když jsem viděl, že na polic, na části polic jsou černobílé, teda červenobílé jakoby policajské pásky. No. Takže já jsem si mohl na jednom regálu koupit, já nevím, co tam měli, nějaké džusy, které teda nepiju. A na vedlejším regálu jsem si nemohl koupit deku. Tak jsem říkal, to je opravdu jako for, to je přesná ukázka, kam to s tou blbostí a šaškárnou dotáhli. Ale to je i to noční vycházení, to už jsme tady, myslím, probírali posledně, že jo, v noci venku skoro nikdo nechodí, zvlášť zimě, a těchto hovadin je víc, jak říkám, oni připomínají rychlé šípy, když honili bobříky, a hrajou tady komedii, aby lidi co nejvíc vyděsili, vystrašili a donutili je na ten Pfizer. To jako k tomu teď můžeme klidně dát tu zbývající půl hodinu, protože co se týče toho očkování, to je taková lumpárna svinstvo, ano, že něco takového jsme tady nezažili snad ani za nacistů. Já jsem dostal od naší posluchačky z Dánska ofocený ten mailem, ofocený, zvětšený příbalový, je ten letáček takovej firmy Pfizer, a tam se psalo o všech možných negativech, ale hlavně za prvé, že v některých případech může použití vakcíny končit i smrtí, a za druhé, že firma Pfizer, a to BioNTech, nebo ten německý... BioNTech, pomlčka Pfizer, no. Takže nenesou... Ten BioNTech, to je Gates, že jo, a Pfizer je vlastně výrobce. Výrobce. No. Takže nenesou žádnou odpovědnost a nelze je soudit nebo ho různě nějak sankcionovat. Zkrátka dobře, oni do nás budou spát něco, co nevíme, co tam je. Nějaký mRNA nosiče. Pane Kapal, můžete mi to přeposlat? Přepošlu, ano. Tak a teď já se do toho dám, protože já jsem na to dneska napsal článek, na toto téma. Já to tam mám někde v archivu, já to vyhrabu a pošlu vám to. Díky. Já jsem na to psal článek, pofrčí teda v první řadě na ARFu k Standovi Novotnýmu, pošlu ho i vám. Pošlete. A já jsem tohoto názoru. To, co se u nás děje vzhledem k očkování, je lumpárna. No jistě. Jinak se to nazvat nedá. Za prvé, existuje zhruba 10 vakcín, možná už je jich dneska víc. 3 ruské, 3 čínské, 3 americké, 1 švédsko-britská nebo britsko-švédská. Kromě Pfizeru, všechny ostatní vakcíny jsou vytvořeny klasickým způsobem, to znamená, že je do člověka aplikován zeslabený virus, proti kterému si pak organismus vytvoří protilátky. Ne. Nic nového pod sluncem, funkční záležitost. Jako nejlepší vakcína je zatím stále hodnocen ruský Sputnik V. Ano. Jediný Pfizer je vyráběn na základě operací s genomem, což je úplně nová technologie, a hlavně tato technologie podle řady odborníků může ovlivnit genom očkované osoby. Co z toho vyplývá? Především, že může dojít k následkům, které vůbec neznáme, protože půlroční testování zdaleka nemůže pokrýt všechna rizika. To je první věc. Druhá věc. Jsou tady už známé alergické reakce na Pfizer. Ano. Za třetí. Demonstrativní očkování některých jedinců, to už jste možná probírali, nevím, například kanadské ministryně zdravotnictví, kterou očkovali bez jehly, že jo, Bidena, kterého očkovali tak, že když jsem se podíval na délku jehly a hloubku v pichu, tak by mu to muselo projít celou rukou, ani nehnul brvou, sestra mu odborně teda ještě ten v pich zmáčkla, žádná krev, evidentní komedie, a takových bude více. No, u Babiše taky mu to mačkali. No,
takhle, já jsem chtěl dodat, vy jste mě toho Babiše ukradl. Já tvrdím jedno, že i s Babišem je to podvod. Hmm. Já osobně můžu říct, že Babišovi nevěřím na základě osobní zkušenosti. Já stál mluvím Babišovi na základě osobní zkušenosti, na rozdíl od tojích jiných, kteří ho opěvují a v životě ani neviděli in natura. Tak Babišovi nevěřím ani pozdrav. A Babišovi budu s tím očkováním věřit, až prokazatelně tím Pfizerem nechá naočkovat svoji rodinu. Hmm. Dřív ne. Musím říct, že ostudně se zachoval prezident Zeman, který to očkování potvrdil. Ten myslím, že to neměl vůbec zapotřebí, takovou ubohost. To je další. Když se podíváme na propagandu toho očkování, tak co zjistíme? Celá slavná vláda i opozice stojí v jedné řadě jak malí kluci a vykřikují, že se má očkovat samozřejmě Pfizerem. Kde je teda opozice? Žádnou nemáme. Tady je přesně vidět, že celá ta opozice, ať se jedná o ODS, TOP 09, STAN, o Pirátech, která ani nemluví, že to je celé šaškárna, která jenom nahrává tomu Sorošovi místodržícímu Babišovi a ten plní to, co mu nařídí z Ameriky. A to znamená, že mu tam nařídili, že se má použít Pfizer. Je otázka, jestli se ten Pfizer má použít jenom proto, aby si nahrabal Gates, nebo jenom proto, že to svinstvo může skutečně poškodit lidský genom. Já se to obávám. Je zásadní otázka a všimněme si jednoho. Kde se ten Pfizer používá? Ve Spojených státech, ano. V Kanadě a v části zemí Evropské unie. Samozřejmě ve střední a východní Evropě především. To znamená Německo, myslím, že Lucembursko, Česko, Slovensko, Polsko a tak dále se má používat. A tady vidíme přesně to, o čem jste mluvil, že se objevují informace, že to má dlouhodobé dopady, že to má negativní dopady, že to může dojít k úmrtí, k poškození organismu, ale také jsou tu informace z doby vývoje a výzkumu, že to může poškodit plodnost u mužů, zhoršení možnosti otěhotnění žen a tak dále. Ano. A tady najednou vidíme a ptáme se, proč naši političtí reprezentanti stojí jak vojáci základní služby v přijímači na kontrolu čistých nohou před Američany a všichni řvou, že se má očkovat Pfizer a jaký jsou tady všichni antivaxeři a podobně. Říkám za sebe a myslím, že za velkou část těch takzvaných antivaxerů, což jsou tady lidé, kteří to očkování odmítají. Já se klidně nechám naočkovat, když mi přivezou ruský Sputnik. Ale v žádném případě se nechám naočkovat Pfizerem. Tak u Sputnika třeba, teď jsem četl dneska, že tam jde dalších, já nevím, kolik tisíc vakcín Sputniku do Maďarska. Kvůli tomu se mohla Evropská komise a paní Lejnová se mohla zbláznit, jestli pan Maďaři... Ona má už jménem k těm Lejnům blízko, no. Tak se mohla i po... Ano, ano, ano. Tak další, například Izrael, já považuji Izrael za jeden... Izrael, jestli vám můžu skočit do řeči, Izrael je to udělal zajímavě. Izrael dal na výběr. Vzhledem k tomu, že mnoho Izraelců je ruského původu, tak nakoupil především Sputnik. Ano. A nakoupili i Pfizer. Možná, že pro Araby, nevím, jo. Já si dokonce myslím, že Izrael musel kvůli tlaku z Ameriky nakoupit nějaký ten Pfizer a pak to někde vyházejí do kanálu. Jo, to je aspoň můj názor. A nebo tím budou očkovat Palestince, to taky nevíme. No to je první možnost, ale Palestinci možná taky nejsou všichni úplně blbí, tak taky dají přednost Sputniku a Pfizer prostě skončí za ty miliardy v kanále a oni to pak Izraelci dostanou druhou stranu jako vojenskou pomoc ze Spojených států. Takže jako já bych viděl Izrael jednoznačně jako Sputnikovi a Pfizer jako zástěrku, kterou mají nařízenou od Sorošovců v rámci dobrých styků. No, jo. Takže ale každopádně Izrael je stát, který si chrání své občany určitě a nebude očkovat svinstvem. Jo. Takže To je celkem jasné, prostě ten Sputnik je výrazně lepší, je to klasické, je to funkční, prokazatelně funkční, zatímco u Pfizeru můžeme očekávat skutečně cokoliv a musíme se ptát, proč naši političtí reprezentanti, odborníci typu Primuly, kterému já teda osobně nevěřím ani slovo, stejně jako Babišovi a to z následujících důvodů. Za prvé, Primula je slouha Babiše,
A celá ta komedie o tom, jak odešel z místa ministra, to je jenom šaškárna na vytírání zraku, aby nám ho mohli vnucovat každý den na seznamu jako spasitele a zachránce před covidem. Hmm. Za druhé, Prymula dostal kdysi vysoký řád od Havla. Koho vyznamenával Havel? Pár veteránů z druhé světové války zaslouženě, pár odborníků, jinak akorát svoje kamarády. Hmm. Členy pražské havlérky. Hmm. Takže jako už tím je pro mě Prymula podezřelý také. A za druhé je pro mě podezřelý tím, že nám slavnostně vyhlásil, že tedy veškeré pro škody a zdravotní poškození, které ten Pfizer způsobí, bude hradit náš stát. No to je podle mě lumpárna a svinstvo prvního řádu. Jestliže to je totéž, jako když si koupíme žehličku, ona nebude fungovat a místo, aby nám dali novou, nebo teda nahradili ztrátu u výrobce, tak nám to zaplatí stát. Mm-hmm. Už z tohoto důvodu měli naši politici ten Pfizer odmítnout. Naprosto jednoznačně. A tady je vidět, že tady vůbec nejde o zdraví lidí. Tady jde jenom o kšeft pro pana Gatese a o prosazování nadnárodní zájmu nadnárodních korporací a možná i skutečně i o poškozování zdraví evropského obyvatelstva. Zcela záměrné. Zcela záměrné. Já jsem o tom taky přesvědčený. A navíc bylo řečeno, že vůbec se nebude smět dovážet ten ruský Sputnik ani pro lidi, kteří by si ho chtěli soukromně individuálně zaplatit. Jo, protože ano, u nás nemá... Nebo se snažit si ho nějak dovést, no, nebo se zajet očkovat do Maďarska. Jedině tak, protože u nás to musí projít tím SÚKL, tím... Jo, já vím, Státní ústav kontroly léčiv, jsou taky takový odborníci, ale Pfizer dostal výjimku. Podporují kde jako špinavost. Pane Kolere, Pfizer dostal výjimku, u něj se to neskoumá. No a jsme u toho, no. Přestože je nejvíce problematický. Ano. Jak je možné, že teda odborníci, jak za jakého nám teda představují Prymulu plus ten současný, jak se jmenuje ten ministr, takový poskok, Blatný. To je úplně jedno. Takže proč tito experti rozhodli nakoupit takové svinstvo, jako je Pfizer, a nenakoupili nějakou jinou klasicky vyráběnou vakcínu, která má podstatně nižší rizikovost? No asi proto, že to dostali příkazem, přesně no tak. Jistě, no jistě, no, to se musíme podívat na pana Babiše, jak líbá jako známý vůdce zednářů u nás ruku paní Albrightové, že a za ním v pořadí celá parta dalších. No a najednou to vidíme v celé kráse a špinavosti, že Babiš není nic jiného, než předem určený místodržitel pana Soroše v této kolonii. Bohužel lidé ho volí. Volí, bohužel. A víte, co je největší... Řekl bych teďka průser. Když se jednalo ve sněmovně o té novele toho zákona o zdraví, nebo jak se to jmenovalo, tak tam dávalo SPD větu, že v případě lidí, kteří nebudou chtít být očkováni vakcínou proti covidu, takže nesmí být jakýmkoliv způsobem kráceni na svých právech podle listiny základních práv a svobod i podle naší ústavy, a ono jim to po jeden raz neprošlo. A ejhle, dneska jsem četl vyjádření Hamáčka, že lidi určitě mají všichni doma očkovací průkazy z dětství, já ho teda nemám, já nevím, jestli se to podělo. A já že ho dostanou... mám ve vojenské zdravotní knížce. Já ho nemám. Tam mám všechna očkování od 15 let. já to ani nevím, kde se to stane, já to zkrátka nemám. A že tam dostanou razítko, že jsou o očkování proti covidu. Tady je vidět, jak je s prominutím Hamáček blbej, protože ten očkovací průkaz můžou mít tak maximálně malí děti. No jistě, já jsem ani neviděl, že nějaké existuje, ale že no, potom budou moc... neměla, že jo, u mě skončil v 15 letech, když jsem šel na vojenské gymnázium a potom mám zdravotní knížku velikosti A5, která je 3 cm tlustá. Pomalu. No ano, ale my ostatní, co jsme nešli jako na vojnu z povolání, tak to nemáme. Hmm. Jo, takže kecá blbě. Asi, ale ne, tak Hamáček neví, o co mluví, to je člověk, který je úplně mimo a jediným jeho cílem je udržet si koryto. Ale víte, co řek? ČSSD. Nejhorší řek, co řek? Že ti lidé, kteří budou mít ten očkovací průkaz s potvrzením, anebo další papír jiný, že jsou očkovaní, tak budou moci jezdit do zahraničí, budou moci chodit bez problémů do restaurací, na společenské akce. Počkáme, uvidíme. Takže počkáme. Nám, který se nechceme nechat očkovat,
tak nám přišijou žlutou covidovou vestu? Asi, s šesticípou hvězdou. Ano. Vůbec by mě to neudivilo u takových šupáků. Vždyť je to svin, přesně tak. Ale helejte, to všecko uvidíme, jaký bude vývoj. Já hlavně se těším na to, až začnou první problémy s tím Pfizerem. A ty začnou. Já jsem zvědav taky. A já totiž říkám tolik a zeptám se všech posluchačů na jedinou věc, kterou uvádím v tom článku. Máte rádi geneticky upravené potraviny? Ano. Tak, nikdo, nebo skoro nikdo, možná, že jsou hlupáci, kteří jsou schopni se živit i lejny, ale to je jejich věc. Ale geneticky upravené potraviny nemají velký úspěch v Evropě a nakonec zavinili i neprůchodnost transatlantické smlouvy TTIP. Ano, ano. A co je Pfizer? To je genetická potravina v bledě modrém, akorát, že vám ji chtějí píchat rovnou do žil. Takže to je svinstvo, svinstvo a svinstvo. Nemám, co bych k tomu přesně dodal. Tak já s vámi naprosto souhlasím. A proto bych doplnil jednu věc, a to zásadní. Vzhledem k tomu, že při globálním očkování Pfizerem se předpokládá, že bude zhruba 700 000 lidí s poškozeným zdravím. Tak, za prvé, když tedy naši politici ústy Primuly a asi jeho odborným rozhodnutím prosadili to, že se má nakoupit takováto podivná vakcína, tak by měli také nést odpovědnost. A ne, že stát bude platit mrtvým a jejich rodinám, případně lidem s doživotně poškozeným zdravím z našich daní. Ne. Za každého mrtvého a invalidu rok vězení pro ty, co ten Pfizer prosazují. Babišem počínaje přes Primulu, přes ředitele a různé šéfy různých pracovišť a podobně. Rok vězení nepodmíněně a ještě bych jim to zvýšil za to, že je to organizované, že je to skupinový zločin. Za druhé, každému, koho zabijou a jeho rodině tedy, případně komu poškodí zdraví, zhruba $1 000 000 v přepočtu v korunách, protože cena lidského života je odhadovaná na $1 000 000. Hmm. Takže za každého mrtvého a za každého invalidu nebo s poškozeným zdravím a z jejich kapsy Babišem počínaje přes Primulu a tak dále, ať nesou plnou odpovědnost. Když sem zavedou svinstvo, za které neodpovídá výrobce, tak ho zavádějí na svoji odpovědnost, ne na naší. Tak ať taky nesou následky a platí. No jo, jenomže to by se tady musela změnit politická situace. Vydržte. Uvidíme, jaké budou následky. Uvidíme, jaké budou následky. A teď Babiš možná uteče a to poznáme ve chvíli, kdy prodá Agrofert. Pak bude na útěku. Já jsem to už ale také... Ale Primula a další tady zůstanou. No, ten taky uteče, má dceru v Americe. Ten na to nemá. No, máte pravdu, pane Kolere, já už jsem to slyšel z několika míst. Počkejme, co vy začne provádět ten Pfizer s lidma a ono se to následně příští rok na podzim v říjnu objeví. Ale ono se to, ne, už jenom ty následky budou být dlouhodobý, za 20 let třeba, že jo? Ale oni tady budou to, co se dělo ty, já nevím, jak se to jmenuje, anafylaktický šoky. Nebo, šoky, ano. Jo, takže... Anafylaktický šok, ano. No, tak tohleto může postihnout lidi, kteří mají třeba alergie. A víte, kolik je tady alergiku? Já jsem se to bavil s lékařem. Kvanta. 60-70% obyvatel jsou alergici. To je pravda. A tady ta doktorka, sestra, která byla alergická, tak na to umřela. Jenomže oni tam dali nějakou dvojnici, jak tam vesele poskakuje po těch schodech, jo. Takže to jsou takové podvody. A to se objevuje okamžitě a ono to může klidně vést k tomu, že se lidi naštvou, konečně naštvou a vyrazejí a naházejí to do Vltavy. To je první věc, anebo skutečně příští volby nebudou tedy Babišovi ani Bartošovi, ani jiných těchto kašparů a budou tady vládnout jiný. Jo? Nebo skutečně může dojít k něčemu takovému jako za táty Falbra, že se národ zvedl a postavil se tehdy proti Klausovi. Ano. Protože to skutečně ten Pfizer, já ho hodnotím jako zločin.
To je neodpovědnost a neodpovědné jednání s cizími životy se nedá označit jinak než jako vražda. Zločin, protože oni mají na výběr, mohli nakoupit jinou vakcínu. Ano. Nemuseli nakoupit Sputnik, anebo mohli nakoupit více vakcín jako Izraelci, aby si lidi vybrali. Ale ne. Oni záměrně a vědomě nakupují tu nejhorší možnost. A navíc jasně prohlásil, teďka nevím, jestli to byl Primula nebo Blatný nebo kdo někdo jiný, že lidé, protože se tam ptali, nebudou mít prostě na výběr. Tady bude jenom Pfizer. Tady nebude no, nic jiného. Ano. A. Tak říkám, za každého mrtvého rok vězení na tvrdo. Ať si to Blatný užije. To bych jim přál, protože by se z toho nedostal. Uvidíme, já nechci strašit. To by se děli ještě jejich děti. Já nechci strašit, ale každopádně ty výsledky, které jsem si přečetl, tak žádný optimismus nezbuzují. A já jsem teda zapřisáhlý. Já nejsem odpůrce očkování. Já jsem očkovaný proti tubeře, proti všem dětským nemocem, jsem starý chlap, za nás to bylo normální, ale to byly... Já jsem očkovaný každoročně proti chřipce. Já ne, protože jsem věděl od doktorů... A zabírá mi to. No mě ne, mě to právě nezabralo. Dvakrát po sobě jsem se nechal očkovat a dvakrát po sobě jsem měl chřipku, tak jsem říkal kašlu na to a od té doby jsem měl chřipku po 11 letech až potom po 11 letech, co jsem se nenechal očkovat. Já musím říct, že za těch asi 10 nebo možná víc let, co se očkuju proti chřipce, jsem jí měl dvakrát. Jednou jsem si teda přitáhl nějakou virózu z Ruska, tak na to možná nefungovalo. No. Takže jo, ale já nejsem musím odpůrce. Říct, že mě skončily chřipky, skončily mě angíny. Já musím říct, že mě teda očkování proti chřipce pomohlo, proto jestliže někdo říká, že jsem antivaxer, tak blbě kecá. Jo, já se z radosti nechám naočkovat Sputnikem. Ano. Když bude nejhůř, tak prostě si zajedu třeba do Ruska nebo do Maďarska, nebo to sem nechám přivést, ať mě vlezou na záda, ale ten Pfizer do mě nikdo nedostane. Já do mě taky ne, protože já jsem taky přesvědčený, že to je zločin. Nehledě na to, že jste říkal, že ten BioNTech je Gatese a Gates prohlásil, že je potřeba, aby se ovakcinovala celá planeta, celé lidstvo, i když by to mělo znamenat, že se sníží počet obyvatel o 1 miliardu. A to řekl. No to je přesně ono. To je přesně ono. To je ono, o co jim jde. Tak ano. Ta depopulace planety. A já na tom, já se očkovat nenechám. Ani já. A jestli tímhletím sajrajtem, jinak. Ale a taky nejsem odpůrcem očkování, protože očkování proti záškrtu a proti jáným. Ale jistě to jsou věci, které zachránily miliony životů a vedly k rozvoji civilizace. Jenomže to byly všechno klasicky dělaná séra na základě, řekněme, slabých bacilů, případně virů. Že jo? Ano, ale ano. Tohle je svinstvo, o kterém nikdo pořádně nic neví. Přesně tak a nevědí to o tom ani ty, co nám to doporučujou. Jinak jsem četl, pane Kolere, a to se ptám, co na to říkáte vy, že průměrná doba testování vakcíny na cokoliv je okolo 10 až 12 let, než se to dostane po všech těch zkouškách do běžného provozu. Tady to udělali za půl roku. No, tak to udělali u všech, což o to. Jako. Ale faktem je, že u těch ostatních je poměrně reálné, že by to fungovat mělo, protože to funguje klasickým způsobem, dá se tam předpokládat i chybovost. Ale u toho Pfizeru se to prostě předpokládat nedá, ta vakcína je riziková. Jediná používá právě RNA. No jistě, no, to je vakcína postavená na změně genomu a to my nevíme, skutečně nevíme, to jako já nechci pak vypadat jak ovce doly, když to řeknu na rovinu. Jo, nějaká geneticky upravená zvíře, jo, a nějaké geneticky upravené obilí. To je skutečně záležitost, až ji budou zkoušet několik let a budou mít 10 let na to, aby se podívali, co to udělá, tak potom se o tom můžeme bavit. Ano. Ale do té doby by si měli používat osvědčené vakcíny a ne takovéhle svinstvo. No a já teda nechápu naprosto, tak chápu, protože dneska není Rusko tady u nás v České republice ve fóru, ale nejbohatší státy světa, Kuwait, Saudská Arábie, nakupují ve velkým Sputnik 5 nebo Sputnik V.
Ano, nikdo z nich nekupuje Pfizer, nikdo takhle to řekněme. Ano, nikdo z nich. Oni možná koupí třeba nějakou tu čínskou vakcínu, co já vím, Kuwait koupil ten Sinopharm, nebo jak se to jmenuje. Kuwait koupil 3 celkem. No, ale koupili ten Sinopharm. Mm-hmm. Třeba já si myslím, že ten Sinopharm je v podstatě Sputnik v ledě modrém. Ano, já tak. Jo, já bych věřil i té britsko-švédské, možná, jo, ale určitě ne Pfizeru. Já právě, co jsem četl o tom Pfizeru, tak tam byly úplně drastický ty. No a co říkáte na AstraZeneca? Ta byla taky ve hře. Tak tam nějaké problémy menší byly, ale je to klasicky dělané. No, to je jako, takhle já nejsem expert na vakcíny. Mm-hmm. Já vycházím z logiky věci a z dosažitelných informací a tomu Pfizeru nevěřím z logiky věci, protože je to věc, která je dělaná jinak. A už ten alibistický přístup, že to má platit stát a ne výrobce, no to je něco šíleného, to je lumpárna. A ptám se, jak je vůbec možné, že naši politici na něco takového přistoupili. Ale nejenom naši, ale evropští, protože tam je... Tam, no jsem... dobře, tak Orbán třeba ne, když... No Orbán ne, ano, myslím tyhle ty eurohujerovský, protože ono tam jsem četl taky, u nás někde v tisku, že tenhle ten Pfizer nebude možnost zažalovat pro nějaké zdravotní újmy jeho očkování. No a kdo teda ponese odpovědnost? No nikdo. A to jsme přesně u toho, co já navrhuji, ti, co to tady prosazovali, Babiše počínají až přes nějakého ředitele na úřadu nebo majitele firmy, rok vězení natvrdo, plus přídavek za to, že to bylo organizované, a všichni pěkně ze svého se poskládat každému s poškozeným zdravím $1,000,000 v přepočtu. To je asi nějaký 14 milionů korun, tuším, že jo. Já nevím, kolik je teďka kurz, já to nesleduju. Ani já, taky to není důležitý. Ale faktem je, že to, co provedli, to skutečně to hraničí s organizovaným zločinem. A nemůžou se vymlouvat, že nevěděli. Jestliže je Prymula takový odborník a nechá dovést tu nejvíce rizikovou vakcínu, tak podle mě je to zločinec. Já si nemůžu pomoct. Jestliže někdo riskuje životy občanů a stojí to ještě miliardy a nikdo nenese odpovědnost, to se jinak nazvat nedá. Je to tak. Je to tak. Já třeba naprosto nechápu. Jestliže by se jim opravdu jednalo, tak jako se to jednalo za minulého režimu, se tomu režimu jednalo o zdraví obyvatel. Protože taky jsme vyráběli 90% léků. Taky jsme do tom tak, ano, jako v roce 1918. Přesně tak. Taky jo, jsme a měli... kdyby nesli odpovědnost, tak by v první řadě začali tím, že už před půl rokem by nastartovali rozdávání izoprinosinu pro občany. Tak. Zdarma. Já si vzpomínám, to taky píšu v tom článku do Arfy, že v naší Československé lidové armádě v předlistopadovém období, což určitě pamatuje i tehdejší soudruh Prymula, se rozdával lék něco jako izoprinosin, v podstatě totéž, když byly chřipkové epidemie vojákům zdarma. V Polsku se dá izoprinosin koupit volně v lekárně. Prej už ne, prej už je taky na předpis, ale dá se koupit Neosin. Cože? To, že prej se místo inozoprinosinu, který je vykoupený, tak se dá koupit Neosin a to je to též jenom jiného výrobce. No to nevadí, jako důležitý, že to má stejné účinky. Má to stejné účinky. A tady je skutečně otázka naprosto zásadní. Proč tenhle Prymula, Blatný, Babiš, Hamáček a další nezařídili, aby se tento lék dostal mezi občany. Dít, oni jsou zodpovědní za těžké průběhy onemocnění, oni jsou zodpovědní za úmrtí už teď. Ano, jsou. Jim jde jenom o to, aby zvyšovali psychózu a strach a donutili lidi, aby se nechali očkovat tím svinstvem od Pfizeru. O nic jiného nejde, kvůli tomu sedíme zavřený doma a nesmíme si vykoupit ani žárovku, když nám tady doma praskne. A nebo no, si musíme... hlavně nekoupíte, protože budete mít červeno-bílou pásku kolem žárovek. Ano, přesně tak. A no, můžeme si... Já mám žárovky nakoupené do zásoby. Já taky nějaké. Tady mi praská speciální žárovka, kterou jsem neměl už.
ale můžete si žárovku koupit, my nám poradili tam odborníci, takový v uvozovkách, přes Ošov si to může koupit, takže ta jedna žárovka vám vyjde. Jasně, vyjde vám o stovku dražší. O stovku přesně, tak 96 korun dopravný. A takhle se starají o zájmy svých občanů. Tak. Takhle se starají o zájmy svých občanů. Neumožní jim používat účinný lék, kterým by zabránili těžkému průběhu choroby, případně úmrtí, znemožňují jim řádně nakupovat, ničí obchodníky a živnostníky a všechno je jenom z důvodu vytváření strachu a psychózy, aby lidi donutili byrokratickým terorem, což je jeden z pilířů Evropské unie, vedle lži a korupce. V případě teda toho covidu a té lumpárny kolem něj se to spojuje všechno dohromady, lež, korupce a byrokratický teror, aby lidi donutili, aby se nechali očkovat touto nejistou, nevyzkoušenou, možná i nebezpečnou vakcínou. Je to přesně tak, a protože oni potřebují, pane kolegy, lidi držet ve strachu, to jsou se líp ovládají. Ale poslední taková záležitost ještě před přestávkou. Já jsem přesvědčena, ptám se, co vy na to, že tato vlna není poslední, má přijít teďka další, třetí vlna a já jsem přesvědčený o tom, že přijde čtvrtá, pátá. Ale bude nás, klidně třeba 10, až to tady ale že zničí. Nás budou držet tak dlouho doma, v téhle těch podmínkách, až ale si víte, na to ty lidi zvyknou. Důležitý? To obrovský zadlužení, který nastane. Šílený, šílený. To je taky záměr, protože oni položí ekonomiku a tady vlastně všechny peníze se budou půjčovat samozřejmě od sorošovských bank. Tak, a o to taky jde. Proto měla být ta krize, jak to předpovídá třeba profesor Petr Staněk, tak měla přijít v roce 2021 a ten covid byl jenom záminka k tomu, aby takhle ožebračili ten svět. Ano, no protože takhle za ten covid se ta krize, do které oni se svojí ideologicky řízeným hospodářstvím dostali, zakreje. No ano, ten tady nebyl, se neobjevil, ten byl uměle rozšířen. Co si budu povídat, co si budeme povídat? Já jsem toho názoru taky, že rychlost toho šíření je nenormální. Nenormální, ano. Já jsem se bavil se dvěma významnými virology. Ale oba mě žádali, bych je nemenoval, tak je nemenuju. A oni říkali, že je záhadou, jak rychle se to šíří. Představte si, obvěl se v Anglii objevilo a za 3 dny se ten typ koronaviru objevil ve Švédsku. A ten člověk přitom tam není doprava. Ano, přitom ten člověk tam nebyl. Tak mi to vysvětlete. No říkám, podle mého názoru je totiž teď bych začal věřit na chemtrails. Já jsem si to říkal, ale taky. Teď bych začal věřit na chemtrails. Protože takhle rychle se to šířit. Takhle rychle se nešíří ani chřipka. To není normální, je to tak. Takhle se nešířil ani mor. Když se podíváte na morové epidemie v bývalých stoletích a mor to je šupa. To je ano. Jo. Tak se nešířil ten mor zdaleka tak rychle, ale když říkám zdaleka, tak je to dvakrát potržený a ještě s výkřičníkem v závorce, tak rychle jako ten covid. A když se podíváme na španělskou chřipku, tak to se dá zhruba srovnat, ale ani ne tak, ale přitom ta chřipka měla 1000x větší mortalitu než ten covid. Ano, je to tak. Je to a tak. Přitom kolem toho nedělali žádný takovýhle šaškárny. Nosili roušky, to jsem viděl fotky dobové, ano, to ano. Ano, ale hotovo. Ale hotovo. Nezavírali nás doma a nezakazovali ale nás. Ale zavíráním se totiž vůbec nic nezmění, přesně tím se tak. To naopak protahuje. Přesně tak, protože by to by museli přestat lidi chodit do práce. A ano. To nepřestanou. Přestat lidi do práce nakupovat. Ano, a ano. Vůbec se přesouvat. Kromě toho by museli mít nějaký jednoduchý test, který je účinný, a ne jako svinstvo, aby si ho mohl člověk udělat sám doma a věděl, jestli je nebo není nakažlivý. Helejte, já mám kamaráda, tomu je přes 80, on ten covid má a nemá vůbec žádný příznaky. No, já jsem ho měl těžký, no. No, ale říkám, jako určitě jste četl, nebo možná jste vysílali ten výpočet, co provedl Pfizer, a podle toho by u nás mělo být ohrožených covidem vážně 400 lidí. Mm-hmm.
Ale je to všechno to. Pane Kolere, máme, dáme si teďka ještě hodinku přestávku a potom budeme pokračovat. Je to velice zajímavé povídání. Velice radostný. A velice radostný v uvozovkách. Já vím, ale taková je situace. Takový je svět dnešní. Takže jo, takže za 4 hodinky se budu těšit, ano? Tak, tak. Je po přestávce a já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Ano, slyším vás. Tak ještě jednou dobrý večer, pane Kolere. Tak já jsem teď po přestávce si přečetl, že ve Spojených státech bylo 3 000, na 30 tisíc testovaných bylo 3 000, to je 10%, jestli se nepletu, tak procento. Tak tam... Z 30 tisíc, 3 tisíce jsou 10%. 10%, je to tak. Tak ty měly velmi těžké následky. Některé mají takové, že jsou na jípkách. Takže tady aspoň vidíme, že ten Pfizer je pěkný svinstvo. Opravdu. Co dodat? A co na to pan Primula? No, ten tak tomu nevyjadřoval. Už pořadu. Vyspovídá to. No. Pane Kolere, máme tady hodně dotazů, tak jdeme na ně, ano? Ano. Tak. To je první SMS-ku, dobrý večer. Jinak připomínám, že můžete i volat samozřejmě 731 720 756, je telefon do studia. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat pana Kolera, jaké složky armády jsou podle něho důležité modernizovat a posilovat a zda má armáda odpovídající rozpočet. Viděl jsem na vlastní oči výcvikové prostory, no hrůza a děs, jako kdybych se vrátil v čase. Děkuji za odpověď a zdravím pana Kapala. Pavel z Pardubic. No, to je dobrá otázka. No tak já jsem toho názoru, že armáda je den ode dne horší, nebo rok od roku, nebo ministr od ministra horší. Já jsem ji zažil, odsloužil jsem v uniformě 24 let. Pracoval jsem na ministerstvu obrany ještě jako civilista, dělal jsem v oboru tedy obchod mezinárodního obchodu se zbraněmi 11 let na ministerstvu průmyslu obchodu, což má také k armádě blízko. Takže, co je třeba modernizovat? Musíme vědět, k čemu má naše armáda sloužit. A to dodnes není jasné. Podle mého názoru by naše armáda měla sloužit k obraně našeho státu. To je alfa omega a k tomu každá armáda je. Rozhodně by naše armáda neměla sloužit tomu, aby realizovala koloniální mise kdesi v Mali. Já jsem nedávno četl na Seznamu rozhovor s tamním velitelem našich vojáků Rydzákem. No, říkal jsem si, pane bože, jako ta ubohost českých generálů je stále větší. Jako nemůžu si pomoct, ale zažil jsem naše vojáky v cizině, zažil jsem je v Kuvajtu, zažil jsem je v Iráku, mám dost známých v armádě a musím říct, že co se týče lidského materiálu, je naše armáda čím dál tím horší. Budeme mít sice čím dál tím dražší zbraně, neříkám, že čím dál tím lepší, ale každopádně armáda je z hlediska lidí čím dál tím horší. Zde bych připomněl jednu velkou zajímavost, ona byla nedávno provedena sociologická studie vůbec názorů a myšlení vojáků a dopadlo to tak katastrofálně, že ji generál Opata skrývá a utajil, aby se, pane bože, ta mizérie nedostala ven. Co se týče obrany státu z hlediska moderních technologií, je situace podle mého názoru jasná. Je třeba posilovat protileteckou obranu, protože na nějaký pozemní útok, tam bych řekl, že se nemusíme obávat. My nemáme nepřítele útočícího po zemi, pokud bychom tedy nevzali za základ Německo, které si z nás udělalo kolonii. Protože to vymyšlené ohrožení Ruskem je zcela mimo realitu a my nemáme za povinnost bojovat někde za ukrajinské zájmy. To je nesmysl a není ani naší povinností provádět provokace na ruských hranicích, které mohou vést k vyvolání jaderné války. Pokud má naše armáda mít obranný charakter, musí mít správné rozložení, což samozřejmě nemá, že zjistíme, že naprostá většina útvarů je rozestrkaná v prostoru kolem Vyškova, těch hlavních, a máme jeden útvar, který se předal Bundeswehru, kousek od nás na severu. Celkově by armáda měla mít charakter takový, aby byla schopná vést ústupový boj s tím, že se nemůžeme nikdy na nikoho spolehnout. Taková ta představa, že oni to za nás někde vybojí a přijdou nám na pomoc, to je naprostá pitomost. Protože jestli se bude bojovat u nás, tak se bude zaručeně bojovat i jinde. Takže každý se bude starat sám o sebe.
Rozhodně tedy dát dohromady pozemní vojsko, dát dohromady protileteckou obranu a letectvo. Samozřejmě vycházet z toho, že my nemáme prakticky vůbec vyřešenou civilní obranu. To, co tady je, to jsou naprosto směšné kapacity. Jo, a to, že tady máme vojenskou nemocnici, jejíž dislokace stojí snad 1 000 000 korun denně do kapes nějakého Hamáčkova kamaráda, umístěnou v Praze, kdeže to je na výstavišti, tuším, že? V Letňanech. V Letňanech, ano, na výstavišti v Letňanech. To je sice úžasný biznis pro toho kamaráda, možná i pro Hamáčka jako místo předsedu vlády, ale rozhodně to není biznis pro naši republiku. Tady by měly být vyřešeny i takové věci, jako je třeba zdarma předání strategických prostorů, které jsou v soukromých rukách v případě ohrožení státu. Hmm. Když teda jsme tak ohroženi tím koronavirem, tak by tam měl být nájem zdarma. To jen tak mezi náma, ovšem to samozřejmě by asi nevyhovovalo ani panu majiteli, ani panu Hamáčkovi, že? Hmm. Takže o to se nikdo ani nepokouší. Takže já to zopakuju znovu a krátce. Dát vůbec armádu do pořádku, změnit dislokaci na funkční. Potřebujeme obranu především proti útoku zhora, protože ta vzhledem k modernizaci útokům dronů a podobně je nejdůležitější. Mít funkční pozemní síly a vědět, co a dál z hlediska elektronického boje, kde jsme také naprosto ubozí. Tady si musíme uvědomit třeba, že Elon Musk vypustil 10 000 satelitů, ještě 30 000 chce vypustit. To je šupa, to je neskutečné a většina těch satelitů podle mě lze i vojensky využít. Mm-hmm. Takže tady jsou kapacity české, které nejsou využívány a cpou se peníze zahraničním výrobcům zbraní. To je další problém, který se neřeší. Tady se lže o tom, že by se měl podporovat náš obranný průmysl. Není to pravda, podporuje se minimálně, sotva přežívá. Můžeme se podívat na nákupy v posledním období. Mizerné vrtulníky, zbytečné letouny CASA. Na co potřebujeme letouny CASA ve státě, který má pár set kilometrů na délku i na šíři? Dopravní letouny my v podstatě vůbec nepotřebujeme, pokud se bavíme o obraně našeho území. A opičárny typu mise v Afghánistánu, která za 20 let nic nepřinesla, a koloniální mise někde v Mali, která nám nepřinesla nic a trvá už 7. rok, a vyhazujeme na to miliardy našich korun pro nic, tak to kvůli tomu si nemusíme ještě kupovat letadla. To je podle mě nesmysl, je to zbytečnost, jsou to vyházené peníze. Jestli chceme zaměstnávat naše vojáky, aby si vydělali peníze v zahraničí, tak ať bojují na řeckých hranicích proti Turkům. To je místo, kde by měli být, kde by nás měli chránit proti novému islámskému státu, proti afroislámské invazi. Mohli by klidně působit na hranicích Itálie, na hranicích Španělska. Tam je všude plno možností a potřeb k tomu, aby chránili Evropu a naší zemi, ale v Mali a v Afghánistánu proto nic udělat nemůžou. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer, Pavel. Jižní Čechy, Kaplice. Ano, povídejte. Slyšíme se, povídejte. Jo, já jsem si všiml jedné věci u toho, jak očkovali pana Babiše. No. Nebo jak ho nazvat. Tak na závěru tam měl takovou v ruce kartičku i ta paní, ta starší paní, a mám takový pocit z toho, že vlastně to je takovej ten covidový pas, který nám chtějí nasadit. Bylo to hodně zajímavý, nevím, jestli si toho někdo všiml, každopádně to vnímám tak, že mají to nachystaný, jelikož tomu jako spoustu lidí nechce věřit, ale bylo nám to tam ukázané, že to prostě v ruce mají a nemám z toho velice dobrý pocit. Každopádně děkuji za vaše vysílání, děkuji panu Kollerovi, ať se zdá jakkoliv pro ostatní lidi divnej, tak říká hodně, hodně, hodně tvrdé a reálné věci. Takže děkuju a přeji vám spoustu krásných dní, jak teď, tak do nového roku. Děkujem. Ano, díky. No, já bych tomu dodal jedno. Ten covidový pas, tím se dalo počítat, to je přece prostředek byrokratického teroru. Já to tady marně vysvětluju dlouhodobě, lidé neposlouchají, stále volí Babiše, volí Piráty, a když jsem teď viděl, že se
vytvořila koalice mezi Piráty a Starosty a Nezávislými, tak jsem si říkal, to nemá chybu, to je opravdu něco, jako jestliže STAN a Piráti jdou dohromady, přesně to ukazuje, co je pražská havlérka, co jsou Sorošovi slouhové, protože to jsou přece politické strany, které by měly být na opačných stranách spektra, oni jdou do koalice, to je výsměch. Tady vidíme, jaký je podvod ta opozice, jaký je podvod celá česká politika. Ale říkám, co se týče toho covidového pasu, no to je naprosto jasné, to je prostředek byrokratického teroru, který proti nám uplatní. Mě daleko víc by zajímalo, jestli a čím toho Babiše doopravdy očkovali. To by mě jestli taky... má nějaký papír, to je mě úplně jedno. Přesně tak. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme Dobrý se. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás. Tak, můžeme, nevím, jestli možné už hovořit. Můžete hovořit, ano, už jste ve vysílání. Chtěla bych jenom říct, prosím vás, vrátím se ještě k tomu nešťastnému covidu. Prosím vás, profesor Stephen Povis, ředitel NHS v Anglii, jednoznačně šíří myšlenku, že očkování proti covidu není vhodné pro všechny lidi. Hlavně jsou to lidi, kteří prodělali závažná onemocnění onkologická, chemoterapie, mají alergie, protože se prokazuje, že opravdu se objevují anafylaktické šoky a není vyloučeno, že mohou končit smrtí. Ano, to je jedna věc. A v pořadu Milan Šíma Svět bez obalu, to se vám i posílala z 12.12., měl pozvaného belgického profesora Erika de Klerk, který spolu s panem profesorem Holím spolupracoval na vyvíjení vakcín nebo léku proti HIV. Pan profesor Holý byl natolik rozumný, že ustál všechny tlaky a nechal ty výsledky našeho bádání v našich rukou a tím pádem mají prakticky vědci peníze na to, aby mohli pracovat dál. My to zatím vždycky všechno prodáme. Mám otázku, prosím vás. Vím, že ta vakcína se dělala u nás, nebo se na ní pracovalo. Byl kolem toho velký šum, tvrdilo se, že se dotarlo hodně peněz a že už se to chýlí ke konci. A najednou, když se začalo mluvit o tom nešťastném očkování z Ameriky, tak se to u nás pozastavilo. Ptám se, proč? A na otázku, proč pan Primula jako se chová tak, jak se chová, tak byste si měli podívat, zřídil si jako podnikání ve věci pohřebnictví. Prosím vás, je to na internetu celý jeho jako přihláška. Je to jako zaznamenáno. Tak prosím vás, můžete se pojít, možná, že má prognozu, že to dopadne tak, že to bude zase lepší biznis. No jistě, to my to nevíme. Naschledanou. Díky, naschle. Tak pane kolere, co na to říkáte? No tak s tím Primulou to mě pobavilo a přesně to odpovídá realitě. Já myslím, že jako úmrtnost poroste po tom Pfizeru. To je jedna věc. No co se týče vývoje vakcíny, tak u nás, když se něco dělá dobrého, tak se to musí buď prodat do ciziny, nebo se to musí zlikvidovat, aby se nakoupilo to též ciziny za víc. To nemusíme chodit na léky. My vyvážíme kvalitní mléko a dovážíme svinstva z německé jogurty. Je to pravda, já jsem se... jedno a to též. Český vývoj se 30 let likviduje. Tady bylo obrovské množství vývojových pracovišť, která fungovala na velmi dobré úrovni. Já bych připomněl třeba kontaktní čočky, že akademika Vichtrleho, a to zdaleka není jediná věc, tryskové stavy a tak dále. No ale u nás se všechno, prostě zvláště po posledních 30 let, vývoj likviduje, aby se mohlo nakupovat a z ciziny a nejlépe zahodně a nejlépe, aby jsme si na to ještě v té cizině museli půjčit. Teď nakonec i ten covid si budeme kupovat přece na půjčku. Ano, přesně tak. Mám tady SMS-ku. Zdravím pánové, toto kočkování, očkování je na kočku. Ať se daří, Dan ze Slovenska. Takže je to taky... Ano, Dan je slušný. Je slušný, přesně tak. Tak teď byla SMS-ka, teď bude telefonát. Tak telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana Kolera, skvělej pořad dneska, zdravím posluchače Svobodného rádia a pane Kolere, teď je to všechno přeci plán. Teď tohle to všechno víme, už když začal v loni před rokem a všecko to jede podle plánu, protože Amerika pořád nemá prezidenta,
pořád se tam dějou ty věci, jaký se dějou. A je to prostě o tom, aby člověk byl pevný vůle a nenechal se zlákat na nějakou vakcínu a tak dále. A skvělý pořad, souhlasím i s tou armádou, ty chlapy by měli hlavně být na hranicích a stavět nějaký drát, když ne plot, tak aspoň drát a hlídat to, co k nám chodí a tak. A přeju hodně moc zdravíčka do nového roku a všem posluchačům Svobodného rádia a všem lidem, kteří mají rozum a nenechají se zlákat na podvodnou dobu covidí. Díky moc. Díky. Mějte se hezky, vám taky. Je to prýma, já bych doporučil, akorát nebo doplnil jednu věc. Ono to bohužel, ten plán není rok starý, ten plán už k nám přinesli kdysi dávno v roce 90 a přece první Sorošovec a Zednář Havel. Že? Ano. A ten plán... Tím začala kolonizace naší země, tím začal byrokratický teror, tím začalo rozkrádání a depopulace nakonec v celé Evropě, která se díky tomu, že se mohla Evropská unie rozšířit na východ, patřičně rozšířil a zároveň tím začala agrese proti Rusku. On teda ten plán už původně přijali v roce 65. A vy myslíte na tom zasedání v Itálii? Ano, v Itálii. Na Urochildu, v ano, římském Urochildu, klubu. Přesně tak, v římském klubu. A od té doby ten plán dodržují. Tak další dotaz se SMS-kou. To si pozvete pana Rubejška, ten byl já, v římském klubu. Pane Kolere, já vám řeknu si takhle, já si zvu lidi, kterých si vážím. Pan Rubejšek mezi ně nepatří, bohužel. Já musím říct to tež, kdysi jsem si myslel, že to s ním není tak špatné, ano. Ale... Já taky. Když jsem viděl, co dělá a s jakými lidmi se spojuje, tak jsem na něj taky ztratil dobrý názor. Jasně tak. Takže teď tu SMS-ku. Dobrý večer. Když se v televizi viděla, jak očkují paní, která vypadala, že je na smrtelné posteli, což jsme to za národ, že se necháme tak oblbovat, píše Jitka z východních Čech. No já jsem myslel, že ta paní po tom očkování vyskočila a zlomila světový rekord maratonském běhu. Aby ukázala, jak je ten Pfizer výborný. Přesně tak. Tak je další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové. Tady je Bohdan ze Slezska. Chtěl bych panovi Kolerovi říct, že nakonec přišlo to nejlepší a vám poděkovat. Za pane Kapale, že jste ho přivedl na Svobodné rádio. A chtěl jsem mu říct, že je hlasnou troubou, jak má Česká televize, mají havlisti, mají Českou televizi pohlavnou, tak my máme vlastenci, mají hlasnou troubu pana Kolera, který se nebojí. Děkuji. Já doufám, že teda pražská havlérka o tu hlasnou troubu průběžně přijde. Ano, a přeju vám hodně zdraví, abyste byl furt tak ostrý, příští rok, abyste byl hodně na Svobodném rádiu. Panovi Kapalovi je úplně úžasný, že vás dotáhl, jako vás přemluvil. No, tak mě nemusí přemlouvat, nám akorát občas to nevycházelo, já jsem byl přetížený, ale jako časy se zlepší, příští rok já bych řekl, že můžeme přidat. Přidáme, pane Kolere, asi. To budu úplně ganz skákat až do stropu a chtěl jsem říct, že jestli nemáte nějaké věštecké schopnosti, protože jste ti nevěřící, tak co mi říkají, že vždycky ten, jak jste říkal, že ten Babiš líbal tu ruku, té Albrightové, té Ježí Babě. Tak jestli to není pravda, tak. A teďka jsem říkal, tak se podívejte, já jsem ukazoval, bo jsem si našel už 2 týdny zpátky, pan Kapal říkal, že to nemá, ale já jsem ještě měl fotku, jak Babiš fotku na členové Aspen institutu. Takže jste měl, aby teďka všichni vědí, jak to dopadlo. Takže došlo na vaše slova a tak jinak všechno nejlepší. Budete se divit, ale oni se dokonce splnili moje předpovědi z roku 1997 a jsou z toho dost vyvalení i různí odborníci na oficiálních místech. Já bych si z tohoto hlediska trošku zafrajeřil, ale jestli jste zaregistrovali, že existuje film Šarlatán. Já ne. Já taky ne. No, vidíte, tam Ivan Trojan hraje z nejslavnějšího českého léčitele Mikoláška, lidového léčitele. No a ten Mikolášek, ten se vyučil u mojí prababičky Josefy Milbachrové v Holduchách. Tak, a pane Kolere, já vám teďka taky řeknu jednu zajímavou věst. Já pana Mikoláška znal osobně. Fakt jo. Přesně tak, protože on bydlel v Jenštejně
A moje babička tam k němu chodila pro bylinky. A protože byla stará paní, tak jsem s ní jako kluk jezdil autobusem a chodili jsme tam potom se zastávky ty 2 kilometry do toho, do ty vily, kde bydlel, takže jsem ho asi 3x viděl, dokonce mě jednou pohladil po hlavě a dal mi nějaký bonbon. No vidíte to. Tak to je správný. No říkám, pro nás to byl vlastně člověk, který měl blízko k rodině mojí prababičky a pradědečka. Oni o tom vyšly 2 knížky, ale ani v jedné není uvedeno to, že prababička se to naučila od pradědečka Jana Křtitele Milbachra z Volduch. Taky znám. Ta neznám. Tak děkuji za všechno, pěkný večer a dobrou noc. Těším se na příští rok. Naschle. Ano, zdravíme do Slezska. Tak jinak tam se, pane Kolere, táhli celé procesí za ním. Já o tom vím. Celá procesí. On měl 97% přesnost diagnózy a 97% úspěšnost léčení. To bylo něco naprosto úžasného. Vlastně to léčení se naučil od mojí prababičky. Jinak by to byl akorát vzorný katolický zahradník. Takže další. Pane podplukovníku a inženýre, dlouho jsem vás neviděl na televizní obrazovce. Proč? To mě si dlouho neudiví. Pane magistře, napište prosím na Svobodné rádio nebo na Facebook odkaz, jak Ruská federace nabízí státům světa přímo technologii na výrobu Sputniku. Díky vlastník Střevíče. Proč bychom si brali technologii na výrobu Sputniku, když můžeme draze nakoupit Pfizer? Přesně tak. Ale já jsem to jenom četl někde v nějaké glose, že 70 států světa požaduje Sputnik právě. Tak, ale je to naprosto logické, protože ten Sputnik je ověřený. Já neříkám, že ten Pfizer musí být do budoucna špatný, ale pro boha je extrémně rizikový. To nemůže popřít ani Primula. Hlavně, pane Kolere, Sputnik tam nemá tu mRNA složku. No ten ji nemůže mít, protože to je jiná koncepce vývoje. Přesně tak. A tato ten M, to znamená messenger, posel, na ten genom, jak jste mluvil, to je to nebezpečí. Ano, ten Sputnik nemá. Tak ten čínský taky ne, to má jenom Pfizer. A je to, protože ten je své spojení s Gatesem a ten chce depopulizovat planetu, proto prosazuje. Podle těch výsledků to skutečně vypadá, že jim jde o to, ale ne planetu. Vemte si, do kterých států to jde. Spojené státy, Kanada a hodně států Evropské unie. Ano, to jsou samí běloši. Ano, a to je další, to jsem si ani nevěděl. Ano, samí běloši. Běloské státy teda. Je to tak. Takže vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer, slyšíme se. Tady Michal Střeviče, já vás zdravím. Já vás taky zdravím. Dneska to byla extra fuška se dovolat, vidět, že pan Koler je exkluzivní, souhlasím s Bohdanem ze Slezska. Pane Michale, telefon se netrhne. Jo, to věřím. A jde to aj slyšet. Každopádně já bych měl na pana Kolera, protože to je furt samý covid, a to nějakou otázku ohledně z jeho branže trošku, ale předtím jenom jsem chtěl dát poznámku ohledně toho USA, jak pan Koler říkal, že vlastně by se některé, nebo stát Texas, že se chce oddělit, a to já jsem se bavil na jaře s jedním Američanem, který tomu trošku jako rozumí, a říkal jsem, proč, když tam jsou tady ty nepokoje, proč nepošlou armádu, a on říkal, že to vlastně nemůžou poslat armádu, jo, že tam, to, od toho je tam národní garda, ano. A já jsem se ptal, kdy teda může armádu poslat Spojené státy jako dovnitra, a on říkal tehdy, když se začne štěpit Unie, to znamená tady tohle, toto, jo. Když se bude chtít oddělit nějaký stát, tak tehdy můžou povolat armádu, takže to je jenom taková poznámka. Já vám doplním, pane Michale, jenom, je to na zákoně z roku na základě zákona platného zákona z roku 1805. 1865. Takhle. Oni mohou poslat armádu v případě extrémních problémů, jako byly třeba ty záplavy v některých částech Spojených států. Ano. Tam pak, protože ta národní garda, oni nemají především to policii, jako máme my, že oni mají jinak koncipovanou policii, ta nezvládá velkoplošné problémy, tak pak nastupuje garda, což jsou v zásadě záložníci.
kteří jsou oblečeni do uniformy v takovém případě, a armáda může nastupovat v případě krizových situací na rozkaz prezidenta a žádost guvernéra. No. Přesně tak. Jinak ta Národní garda, ono to není jako, aby si ti lidi nemysleli, že to jsou jenom nějací jak u nás záložáci, jo? Ta Národní garda je vybavena naprosto špičkovým vybavením. No tak Národní garda je bojová záležitost a má i letce, že jo? Ano, má letce, stíhačky, má námořníky pro všechny letky, čtyři stíhačky. Ozbrojené složky Spojených států, to znamená pozemní síly, letectvo, námořnictvo, námořní pěchotu, plus pod tu námořní součást ještě spadá Coast Guard, tedy pobřežní ochrana, tak má vycvičené zálohy a ty zálohy jsou skutečně vycvičené na úrovni standardních vojáků. Včetně pilotů letadel, pilotů vrtulníků, tankistů, protiletadlovců, osádek vojenských lodí a tak dále. Takže ona Národní garda se podílela i na misích Spojených států v Iráku, v Afghánistánu, všude jinde. Tam byly vyloženě nasazené i některé kompletní jednotky. Tak. Ano, tak. Pane Michale, protože vás je strašně hodně, tak bych prosil o stručnou otázku. Už teďka... Jo, stručná otázka, jenom jestli by pan Koller mohl říct, protože letos vlastně je první rok působení vlastně nově vzniklých jednotek Space Force v Americe, jestli by to pan Koller mohl k tomu jenom něco krátce říct, jaký mají koncept vlastně a co to vlastně to Space Force je, protože u nás to spousta lidí neví. Děkuji. Děkujeme. Takhle, kosmické síly, já jsem se tím moc nezabýval, přiznám se na rovinu, protože čekám, až těch informací bude víc. Jsou to síly, které mají především působit jako čas v kooperaci s protiraketovou obranou a které mají zajišťovat, totiž tady je ještě jeden problém, abych to vysvětlil. Ono vlastně podle mezinárodních dohod je zbrojení v kosmu zakázané. To je první věc. Přitom Rusko má kosmické síly a teď je mají Američani oficiálně. Oni je předtím vlastně měli jako součást letectva. A ty kosmické síly by měly zahrnovat, řekněme, nebo by měl pod ně spadat část družicového průzkumu, kosmické útočné zbraně, kosmické obranné zbraně. Ale jak říkám, tady je obrovský problém, že je to vlastně proti dosud platným dohodám. A ty koncepce těch sil jsou v zásadě stejné. Tam není moc co vymyslet nového. Dneska, když se podíváme na ty satelity Elona Muska, no to je taky kosmická zbraň, protože těch 40 000 satelitů se dá použít k navádění bezpilotních letounů. Zase je otázka, bude to spadat pod ty kosmické síly, anebo se budou kosmické síly skládat jenom z nějaké skupiny kosmického průzkumu, kosmické obrany a kosmického útoku. K tomu jsou nějaké papíry, které jsou značně omezené, ale hlavně kterým je těžko věřit. Když jsem byl na výstavě v Rusku, tak tam byla prezentace kosmických sil a celou dobu byla uzavřená. To je tak mezi námi. Jo. Takže ano, a oni patrně vycházejí z toho, že ty mezinárodní dohody prostě pominou velmoci. Ono to je samozřejmě i záležitost Číny. Tady se nemusíme dělat žádné velké iluze. Číňani taky jsou schopni sestřelovat družice a působit v kosmu dneska. Jsou schopni dostat nahoru kosmonauty, jsou schopni tím pádem bojovat v určité výšce. Jsou schopni umisťovat v zásadě i zbraně někde na měsíci. Takže je to otázka velmocí a ty koncepce jsou v zásadě všude stejné. Tady je otázka, co je dostupné a co není dostupné veřejnosti. A k tomu je těžko se vyjádřit, ani já nejsem vševěd. Tak další je velice zajímavá SMSka. Přeji pěkný večer. Není to náhodou tak, že rozhodnutí koupit Pfizer nebylo na našich politicích, ale museli to vzít například z EU. Nejsem si jistá, ale něco jsem zaslechla v médiích. Děkuji a zdraví Lucie. Paní Lucie, máte pravdu. Já jsem to taky četl, že Evropská komise přidělila různým státům a nám přidělila Pfizer. A my jsme neměli nic jiného možnost koupit, protože nám to nařídila Evropská unie. A to bychom se museli vzepřít, tak jako se vzepřel de facto Orbán, a proto na něj chystají ty veliké sankce, protože on si dovolil, že si neveme Pfizera, ale Sputnik.
No a to je přesná ukázka toho, aby, že máme odejít z Evropské unie, což já omílám celá léta. Ano. Nejsem tedy naštěstí sám, říkají to i mnozí jiní. Jestliže nám někdo chce přidělit takovéto svinstvo a sám si nechá něco jiného, no tak ať se na mě nikdo nezlobí, ale to se měli teda pánové Babiš a spol rázně ozvat a říct, my nechceme Pfizer a my chceme něco jiného, ale jako na základě čeho to přidělujete? Já myslím, že tam totiž to není jenom otázka Evropské unie, to je podle mě i otázka našich politik. No říká, no samozřejmě, Orbán se tomu postavil. No jistě. Takže ale nemůžeme přece čekat od Babiše, že by se postavil paní Merklový a paní Albrightové. To si opravdu představy no, nemůžeme. Já se to nemůžeme vůbec ani představit. Tak jdeme dál. Zdravím do studia. Co říkáte, pane Kolere, na vánoční projev prezidenta Miloše Zemana a kdy asi skončí nouzový stav? Děkuji za odpověď a zajímavé povídání. Hana z jižních Čech. No já musím říct, to jsem psal v tom článku, že se prezident Zeman zachoval ostudně s tím doporučováním toho očkování. Ano. To musím říct, že naštval kde koho, s kýmkoliv mluvím, tak si nad ním odplivuje. Všechno ostatní je bokem, všechno ostatní lidi nezajímá. Skutečně národ je naštván tou ubohostí, co v tomto případě předvedl. Já jsem si taky říkal, že to nemusí, to mohl klidně odpustit a nemusel o tom mluvit. Tak. Za prvé a za druhý mě ještě i vadilo, že si i o vánočním projevu, který já teda chápu ty Vánoce spíš jako duchovně a nikoliv jako svátky v obžerství a nakupování a předvádění se, že se i při tom vánočním projevu nezapomněl strefovat do svých odpůrců. Já se mu nedivím, mě taky naši odpůrci pijou krev, ale když jsme přáli lidem k Vánocům, no tak jsme to určitě neříkali, to já bych to neřekl teda. No jo, no tak já ho celkem chápu, protože ta vlna z prostoty proti jemu je extrémní, to je tažení jak proti Trumpovi, v tohle já pochopím, ale nepochopím to očkování. To očkování, já taky ne. A co myslíte, jak skončí nouzový stav? Pokud vím, tak je trvá do 10. ledna, původně to chtěli do 23. ledna, do 10. to bude a myslím si, že těsně před tím 10. lednem se bude zase svolávat mimořádná schůze sněmovny a budou to zase prodlužovat. Já bych řekl, že v této zemi je možné úplně všechno. Jinak, pane Kolere, já vím, že v Německu se plánuje ten nouzový stav až do března, jo? Zase z kuloáru Bundestagu. A my, protože jsme poslušná kolonie německá, tak budeme muset dělat přesně to, co se děje v Německu. Já myslím, že oni budou ten nouzový stav přidávat a ubírat, jak jen to půjde, aby lidi udrželi ve strachu a zároveň, ale aby se jim lidi opravdu nezbouřili, neposlali je někam. No, hlavně, aby potřebují lidi, aby chodili do práce, aby vůbec měla republika nějaký příjem. Já mám takový dojem, že to je jim úplně jedno, kdy to nejsou schopni si půjčit cokoliv. A od kohokoliv a na jak dlouho, je to tak. Přesně. To bych řekl, že je vůbec nepálí, protože to by museli být už šílení hrůzou teď a evidentně nejsou. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pane Kolere a pane Kapale. Byl vstup České republiky do zločinného paktu NATO legální, nebo byla při tomto aktu porušena ústava České republiky a listina základních práv a svobod? O porušení slibů Havla se nemá smysl zmiňovat. Velice děkuji za odpověď, Petr z Poděbrad. No, mám takový dojem, že to bohužel legální bylo, protože my nemáme uzákoněné referendum. Přesně to je tak. Další neuralgický bod, že my jsme zaostalejší než leckteré státy v Africe. Z tohoto hlediska určitě jsme nejzaostalejší stát v Evropě. Dokonce i v takové zemi jako Rumunsku mají vyšší úroveň referenda než u nás. Je to pravda a tady se o referendu hovoří od roku 1993, kdy jsme přijali novou ústavu, kde se o referendu píše, ale není tady schválen do té doby pozměňovat teda ten prováděcí zákon. A no protože kdyby jsme měli referendum, tak by to dopadlo jako v Dánsku, kde plošné očkování na COVID odmítlo. Ano, přesně tak. Tam to udělali zákonem dokonce a lidi nejdřív protestovali demonstrace a pak to referendum odmítli. Takže jinak, co se týče vstupu do NATO, tak byla to sviňárna od našich politiků, ale bylo to bohužel, to jak říká pan Koller, protože nemáme referendum,
tak tam se nemuseli ptát lidí a rozhodla tak vláda a sněmovna tehdejší to odsouhlasila. Teď se podívejme, jak Stropnický přidělil půlku naší armády Bundeswehru. Přesně tak. To bych řekl, že je snad ještě horší lumpárna, než na... Takhle, v těch 90. letech ještě to na to nevypadalo tak tragicky, když to řekneme na rovinu. Jo, ale jako to, co provedl Stropnický s tím Bundeswehrem, to je skutečně něco, co, na čím by se obrátil v hrubě. No, řeknu vám teda, to je s tím Bundeswehrem, to je opravdu sviňárna, ano. To, no, a oni... co je, prosím, Stropnický, pravá ruka Babiše, ano. Dokud tady byl, až se vrátí, tak bude zás. Bude zás. Jdeme dál. Krásný večer, pánové. Děkuji, pane Kolere, že jste to tak pěkně a výsledně shrnul. Třeba to některým dalším víc otevře oči. Šťastný a lepší nový rok vám, pánové, a posluchačům přeje Iva. Tak... Pane Kolere, já se obávám, že někteří by museli dostat po hlavě lešenářskou trubku, aby se jim rozsvítilo. Teď mi vysvětlete, ale když se tady přečtou fakta, že ty lidi jsou takový, že se půjdou nechat vovočkovat. Hele, já si myslím, že kdyby jim řekli, že jim tam budou vočkovat proti covidu plynem a že tam bude cyklon B, takže tam budou. Jo, a ještě, že jim nadělají na hlavu. No. No, je to jednoduché. Za prvé, někteří lidi už jsou tak zblblí strachem, že jsou schopni úplně všeho. A za druhý, hodně lidí je na tom tak, že nechce mít žádné problémy. To je. Toho, já, jako lidi se bojí toho, že je povyhazují z práce, což je podle mě ale chyba se tohodle bát. Já jsem o tomhle mluvil nedávno s jedním zdravotníkem a ten mi říkal, no jo, já bych se nenechal očkovat, ale oni mě vyhodí z práce. No ale kdyby jako všichni zdravotníci na tom pracovišti odmítli, tak by si vedení ani neškrtlo, protože co by bez nich dělali. Jenomže nikdy se, pane Kolere, nikdy se stačí nestane. Půlka. Stačí půlka. I ta je výjimečné. Jo, protože jako lidi jsou podělaný až za ušima, v zásadě jsou podělaný úplně zbytečně. A jako co bude dělat, až za 10 let zjistí, že je neplodnej? I kdyby dostal ten $1,000,000, co si za to koupí? Nic, nebude mít děti. Bude adoptovat černocha? Ano, asi ano. Aby byl in. No přesně, no tak jako lidi by se měli probrat a uvědomit si, co se na ně řídí. Proč zrovna naše republika má používat Pfizer? No, proč se nepostavili? No je to... Zatím jako, jsou tady je otázka, prachy. Proč vůbec se má používat americká vakcína, když existuje evropské. Jinak jsme nedopověděli, jak se paní ptal nebo pán, proč to zastavili. Ten výzkum byl před dokončením té vakcíny a bylo to na příkaz Evropské komise, prosím, pěkně. Fakt, jo. Ano. Oni museli ten výzkum zastavit a oni ten výzkum, ty naši věci dělali bez grantu. Za normálního provozu ve svým čase, se dalo říct, bez grantu. Ale protože byly vybrané jenom některé firmy, tak se museli veškeré výzkumy jako neefektivní a nerentabilní zastavit. Tak to, oni to vždycky jako zaobalejí do toho. Jasně, jo. Aby se mohl nakoupit takové svinstvo, jako je Pfizer, přesně tak. Dobře, ale... Jaké nařízení Evropské komise? Tak se měli naši politici postavit a říct, my budeme mít vlastní vakcínu a vy nám nebudete nic nařizovat. Na základě čeho vůbec nějaká Evropská komise nařizuje komu, čím se má očkovat? Lisabonská smlouva. Ale to není pravda. To není pravda, tohle nespadá pod Lisabonskou smlouvu. Tohle si může každý udělat sám. Ale může... Znova jsme to říkali, Orbán to dokázal. Může, udělal Orbán to udělal. Přesně tak. A určitě museli podepsat Lisabonskou smlouvu taky, protože to byla podmínka, že jo? Takže Ještě. Může, jenomže znova říkám, museli bychom tady mít opravdu premiéra vlastence. Museli by mít premiéra, který vnímá tuto zemi jako vlast a řekněme si to na rovinu. Pro Babiše nebylo vlast ani jedno jeho rodné Slovensko a není pro něj vlast ani tahle země. Přesně tak. Není... Babiš je vyložený cizák, který nám tady vládne v zájmu cizáku. Ano, je to pravda. On ani nemá vztah k tomu Slovensku. Ne, ani k Slovensku. No právě. On má vztah k penězům. To má dobrý vztah. Aspoň ano, a k Sorošovcům. A k Sorošovcům, ano. Protože bez jejich půjček by si tady neškrt. Další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům. Pan Koller jako vždy perfektní.
lék isoprinosin nějaká Evropská zdravotní komise nedoporučuje používat. Tak naši poskoci stáhli ocas mezi nohy a raději nechají lidi trpět, než aby mohli účinně léčit. Průběh nemoci asi záleží také na imunitě. Olga Králová z Dobronina. Prosím vás, abychom má pravdu, tady... A ten isoprinosin právě tu imunitu zvyšuje. Zvyšuje, ale prosím vás, faktem, já to mám od lékařů, známých lékařů, dnes isoprinosin už píší nejenom imunologové, ale píší ho i, mohou ho psát i praktičtí lékaři, tedy obvoďáci. Problém je v tom, že pokud nemáte známé v lékárně, tak ho neseženete. Protože jak přijde těch isoprinosinů do lékárny strašně málo, je to pro známý a je to hned pryč. Tohle to mám informace, ale dokonce mám od jednoho lékaře, ten to dostává od těch svých nadřízených, že to mohou psát isoprinosin. No. Je o to, aby to vůbec všichni věděli. Proto my to tady říkáme a zase mám tady už informaci o tom z mailu, pan Kolere, že na základě toho, co jsem tady říkal, tak si přišel náš posluchač napsat preventivně o isoprinosin k obvoďákovi a ten ho vyhodil, že on nic takového psát nebude. Tak kde to jsme? U toho. Přesně jsme tak. U toho. Přesně tak. Další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Můžete hovořit, dobrý večer. Tak tam je ticho. Tak nás, pán asi poslouchá v rádiu a tam je zpoždění, tak má smůlu. Tak vemu další dotaz. Tady, dobrý večer, neznají mentalitu Čechů. Jen déle mlčí a déle analyzují. Po nadiktovaném a pozitivně diskriminujícím Pfizerem bez možnosti výběru, jestli ano a hlavně čím, dojde i na ty kulničky na dříví. A to jsem nikdy nebyl bagatelista, popírač ani antirouškař. Pan Kapal je mi svědkem mého proroctví. Pokud si vzpomene, o čem jsme se bavili někdy začátkem prosince. Zdravím, Petr Dětkas. To víte, že jsem si, pane Petře, vzpomněl. A nejednou, několikrát. Takže máte pravdu. Tak, pane Kolere, co vy říkáte tady na to, že Češi dlouho mlčí, ale pak už se teda do toho pustějí? Jo, tak kéž by to byla pravda, já tomu přestávám věřit. Já jsem poslední takovou akci viděl, to byla volba prezidenta Zemana, předtím volba prezidenta Zemana a předtím nástup, který svolal, ježíš, jak se jmenoval, vrchní odborář. Zapletal. Ale depak. Předtím Falber, ten byl první, no, pak tam byl ještě... No ne první, to byl jediný, který dostal lidi tak daleko, že schodili vládu. Ano, Falber. Nějakej zapletal, ten to akorát plácal hubu. A pak šel na pivo s Kalouskem. Přesně tak. Tak, jo, takže to byly tři ukázky, kdy lidi se předvedli, ale od toho je už relativně dlouho a já mám velmi nepříjemný pocit, že Češi mají stále plnější kalhot. Víte, já protože se... tady chybí ten vůdce typu táty Falbra. Za prvé a za druhý ještě pořád mají Češi co dát na talíř. Ale to budou mít, i když budou na očkovaní Pfizerem. No... Uvidíme. Já se bojím, že ta ekonomická krize společně s tím covidem je ruku v ruce. Aby ne, si... jako oni si na to půjčej. Oni klidně desetkrát, desetinásobně zadlužejí republiku, ale furt budou udržovat systém vchodu. Tak poslední SMS-ka, protože už se nám blíží konec. Ta SMS-ka je pěkná. Dobrý večer, vážení, a vše nejlepší a hlavně zdraví vám i vašim blízkým do nového roku. Nejlépe prý Silvestra oslaví myši. Slaví, že není vakcína testovaná na nich, ale rovnou na lidech. Myslíte, že třeba pro zájemci by mohla například ruská ambasáda poskytovat očkování na území ambasády, tedy mimo území České republiky? To už mě taky napadlo. Je to asi říct. Utopie, ale věřím, že by mnoho občanů zájem mělo. Agentury tam by byla fronta. No právě, agentury uváděly, že Babiš dostal injekci nějakou, že to nebyl covid, ale nějakou. Srdečně zdraví, já tvrdím tolik, že Babiš buď nedostal nic, nebo dostal placebo, nebo dostal Sputnik nebo něco podobného, ale určitě nedostal Pfizer. Nevěřím tomu. Já taky jak ne. Jsem říkal,
Babišovu budu věřit, až prokazatelně nechá tím Pfizerem naočkovat svoji rodinu. Ale ani to neprokáže nějak, protože nevíte, ne, co v té ampuli je. Prokazatelně. No, prokazatelně. Ne, že tam udělají nějaký šaškovský film. No právě. Po záznam. To mě nezajímá. Skutečně, že bude prokázáno, že přivezou Pfizer a ten do nich napíchají. No a ještě zajímavé bylo, protože Miloš Zeman je zásadním odpíračem jakéhokoliv očkování, tak on prohlásil, že se nechá oočkovat, ale že z toho nebude dělat teátr před nějakýma kamerama, že to je každého věc soukromá. Takže otázka je, jestli se vůbec nechá očkovat. No, možná jestli nechá dát klistýr. To nevím. Pane Kolere, já vám přeju do nového roku hodně zdraví, protože to zdraví je nejdůležitější a vím, o čem mluvím. A hodně úspěchů, pevný nervy a pořád stále ostrý jazyk a stále ostré pero. Já popřeju posluchačům, aby byli zdraví, to rozhodně, aby používali vlastní mozek, aby si nechali aspoň zbytek odvahy a statečnosti a řekněme vlastenectví, ať se tady jednoho dne sejdeme bez všech babišů a podobných slouhů cizáků. Tak, přání pana Kolera. Pane Kolere, díky za to, že jste si na nás udělal čas a přeji vám dobrou noc. Příští rok naschled. Příští rok naschled, naslyšenou a naschledanou. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Martinem Kolerem a já jsem přesvědčený, že se vám líbilo, že vás nesklamal jako obvykle pan Koler, ten nesklame, a omlouvám se těm, že jsme nestačili vzít všechny, protože takový ohromný zájem o tento pořad před Vánocem, před Silvestrem, i zájem dotazujících nebo volajících, tak jsem už dlouho nezažil. Takže omlouvám se, nedalo se to stihnout, to bychom tady byli do půlnoci. Já se s vámi taky loučím a po písnice předám mikro vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a zítra je poslední předsilvestrovský pořad s poslancem SPD panem Jiřím Kobzou, se kterým se budu chtít bavit především o rozpočtu. Pozdravujte ho. Budu ho od vás pozdravovat, pane Kolere. Ano, to víte, že jo. A to je ode mě taky všechno. Takže ještě jednou vám, vážení posluchači, i vám, pane Kolere, přeju dobrou noc.